Michal Sicha, bronzový v kategorii mužů Masters 1, 83 kg. Michale, ty už před natáčením tohoto rozhovoru vypadá, že nejsi úplně spokojený se svýma výkonama, tak jak to tedy je? Jirko, je to pravda. Je to pravda, už jsem tak před 3-4 týdny cítil, že to není úplně ono. Takže se to vlastně potvrdilo. Ty určitě víš, jak já jsem dřív zadával, prostě, takže nemůžu být spokojený, když jsem neudělal ani 600 kg v trojboji. Byla to tvá vůbec první mezinárodní soutěž, tak v čem to bylo jiné? Tak první mezinárodní soutěž to pro mě byla jako závodníka. Jinak jsem absolvoval jako coach s Karlem Rusem spoustu mezinárodních závodů, konkrétně tady v Plzni. Takže tu atmosféru jako přibližně znám, ale závodník jako poprvé. Ty jsi soutěž i začínal, zahajoval jsi dřepem, tak byl jsi z toho třeba víc nervózní v rozcvičovně, když jsi věděl, že vlastně nastupuješ na platformu úplně jako první? Bylo to trochu jiné v tom, že jsme vlastně do poslední chvíli netušili, kdy vlastně s koučem motat bandáže. Jinak už soutěžím spoustu let, takže bych z toho byl nervózní, že zahaju soutěž, mě vůbec netrápilo, jenom kvůli tomu motání bandáží. Když jsi plánoval pokusy, tak měnil jsi to nějak během soutěže podle toho, jak jsi cítil, nebo jsi šel vyloženě tak, jak jsi to dopředu nějak naplánoval předem? No, samozřejmě plány byly jiné, ale během soutěže už ten základ v tom dřepu nebyl úplně ideální, takže jsem to ten druhý pokus snížil o 5 kilo na 215. Já jsem měl 220, tak jsem šel 215. V benchpressu jsi získal stříbro, ten se ti z hlediska umístění jako vydařilo nejlépe, ale je to zrovna ta disciplína, který by si řekl, jsem spokojený? No vlastně taky ne, protože je to asi 3 týdny zpátky, ty jsi tam byl taky v hlavě, dal na bench 180 a třetí už jsem ani nešel. Jo. Takže pořád to je míň. A ještě víc mě trápí to, že jsem vlastně druhým pokusem těch 172,5 nedal. Takže jsem to opravoval, to se naštěstí povedlo. Dneska si navážil, myslím, že necelých 82 kg. Stahoval jsi nebo si tuhletu váhu měl už hodně dlouho před soutěží? Měl jsem ji hodně dlouho před soutěží, takže váhu jsem vlastně vůbec nemusel řešit. Pokládám si teď otázku, jestli to vlastně dobře, jestli bych neměl vážit těch 85 a pak 2 kila zhazovat. Myslím si, že to tak je. Takže jsi normálně před vážením snídal? Přesně tak. A co jsi měl dobrého? No, měli jsme obložený talíř, nějaký chleba, taková trojbojářská normálka. Michale, tak já ti blahopřeju k tvému umístění a doufám, že teda příští hodnocení tvých dalších mezinárodních soutěží bude pozitivnější, alespoň v tom, jak jsi zhodnotil svý výkony. Tak jo, děkuji, Jirko. Taky děkuji.